Právě teď jsem přivez první balík k projektu C64, což je složení funkčního počítače Commodore 64 se vším možným. A jelikož už se vybralo 2000 korun, tak a taky jsem objevil televizi, která by se na to hodila, tak jsem ji objednal. Stále jenom 100. Je to malá televize, přesně taková, která se k tomu hodí. Poštovní bylo asi 65 korun nebo něco takového, takže uvidíme, ale hlavně mě zajímá, jestli nepřišla jen hromada střepů, protože kdo ví, že jo. Ten prodávající to sice pěkně tady všude popsal, že je to křehký, že je to televize sklo, ale nevím, jak to dopadlo. Řekl jsem si, že to risknu za tu cenu, že to bude dobrý, protože vypadala moc pěkně ta televize. Takže i kdyby to nefungovalo, tak to nebude takový problém. Já to jdu teda odevřít. A uvidíme, jak to dopadlo. Prodávající mi ještě volal, než to poslal, nebo když už to poslal. Že se omlouvá, že mu to trvalo asi o den díl. Nemohl sehnat krabici a že už nic jiného takhle posílat nebude. Jedině osobní převzetí, protože je to velká, křehká věc. No. Zatím střepy nevidím. Tohle je víc pávka. Budu to zahazovat. Teď máme ovladač přilepený. To jsou pazvuky. No, a obrazovka je vycpaná nějakým molintanem. Vypadá, že je v celku, což ještě neznamená, že bude fungovat. Ale to z toho nějak neodlepím. Tak ovladač mě moc nezajímá, ale podíváme se na ní. A otázka, jestli to bude ovládat i bez ovladače. Na dvě tuškový. Tak to můžu dát na stranu. Někam se to sunulo, už jsem se řekl, že to bude padat. Tak teď to musím nějak vyndat pryč a zahodit bednu. Tedy anténa. Tam si žádný uši mít nebude. Teď to má nějaký zářez. A i za to možná. No tak já nevím, takhle to vemu. Jenže já to nevyndám. No uvidíme. Že je to venku. Krabici zahodím. Se nějaká víc pávka. Tak a vrátím tam televizi. No. Jak teda vypadá? A co je to zač? Sony Trinitron, pěkně hranatá. Trošku zakulacená takhle. Vystavená anténa. Tady se ještě můžeme podívat na štítek. Anténa. Přesně na Commodora nebo SCART. Takže by to tam mělo jít v pohodě zapojit. No a to je všechno. Já to teď nemám jak vyzkoušet. Mohl bych to maximálně zapnout. Což bych možná mohl zkusit, jenže... Jenže... To byste neviděli.
Ale můžu to zkusit zapnout, jestli to nevybouchne, jestli to něco udělá. Když už je to v celku, tak to vybouchne třeba, až když to zapojím. Takže aspoň šum by se tam mohl objevit. To nechám takhle nakřivo. Zapojím to do nějaký zásuvky. Jestli se nějaký dostanu. Musím něco vypojit. Tak pozor, zapojuju. Zatím to nebouchlo. Zapnu to. No zatím to nic nedělá. Vepředu svítí červená ledka. Tady. No, a to je všechno. Je ti otázka, jestli je tam zapnutá anténa. S tím si budu muset pohrát. Asi to z programy. No, teď to zhaslo. A už se rozsvítil obraz. Ale funguje to. Já to nějaký divný zvuky teda. Program 12. Mohl bych poslat důkaz. Protože když si tady vemu tohle zrcátko, vidíte, že to zobrazuje. Akorát je to nějaký rozašený. Takže uvidíme, jestli to bude vůbec použitelný. Ale něco to dělá, no. A kravál to dělá. No, ten obraz je nějaký divný. Když si tady dám třeba hlasitost. Můžu zvyšovat hlasitost. Ale je to takový rozašený, jo. Tak nevím. Každopádně na tu anténu asi nic dneska už chytit nejde. Já teď jsem tam dal nějaký jiný vstup. Ten vypadá líp, ale stejně se to nějak vlní. Podle mě to nebude úplně v pohodě. Což je teda škoda, protože je to hodně pěkná televize. Ale ještě uvidíme. Dělá to nějaký ten divný zvuk, já to asi rozeberu potom a podívám se, jestli tam nebude nějaká viditelná chyba. Případně bych do toho zkusil pustit nějaký signál, abych opravdu viděl, jak to ve skutečnosti vypadá. Ale už ten znak, co to tam ukazuje, takhle divně vlnitě, vypadá, že to je nějaká chyba. Což je škoda. Ale třeba se to ještě nějak spraví, nebo to nějak upravím, nebo něco se s tím udělá. Protože jako vzhledově ta televize vypadá moc pěkně. Tak uvidíme potom, no. Až s tím něco provedu a něco, nějaký obraz do toho pustím.